drivers, new cars, and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe, before we eventually reach the season finale at the Yas Marina Circuit in Abu Dhabi. Just south of Melbourne's downtown business centre is the one and only Albert Park Circuit. 3.3 miles of public roads, closed for the weekend of course, make for a bumpy circuit with little undulation. There are 16 corners around the lake and a couple of good passing opportunities here as well, thanks in part to the DRS zones into turns 1, 3 and 13. I'm joined today in the commentary box, as I will be throughout this season, by a great racing driver. Former F1 competitor, and who was world champion once upon a time as well, and an all-round top chap. It's the one and only Anthony Davidson. And tell me, here we are, first Grand Prix of the season, the first time racing these cars. So what are the big questions that need to be answered here, in your view? First of all, Crofty, and thanks for the glowing introduction. I just want to say it's a real privilege to be here, and I can't wait to see what this competitive field has in store for us this season. Now, to answer your question, obviously there's the question of performance in race trim, but really this is going to be all about reliability. It's the first Grand Prix of the season, don't forget. You're pushing all your new components to their limits. Formula One cars are full of very sophisticated but also very sensitive technology. So the most important thing today is to get to the end of the race, keep everything in good condition, and try to stay out of trouble while you're at it. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have a Ferrari, Leclerc, Daniel Ricciardo, and Verstappen, Magnussen, Gasly, Hartley, and Sergio Perez. Alonso, Hülkenberg, Romain Grosjean, and Ocon, Ericsson, Van Dorn, Carlos Sainz, and Valtteri Bottas. Sirotkin and Lance Stroll rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdraví vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u začátku sedmé sezony mé kariéry v F1 2018, kde jsem zůstal ve Ferrari a zahajuji tuto sezónu jako mistr světa. Úžadující mistr světa z šesté sezony. Teď je to sezóna sedmá. No, kvalifikace na velkou cenu Australie dopadla tak, jak vidíte. Kvalifikace se na třetím místě. Přede mnou můj týmový kolega Sebastian Vettel a Lewis Hamilton. Za to jeho týmový kolega Valtteri Bottas stojí až 18 na startu a to nemá penalizaci. No každopádně, ještě za mnou si zmíní Charles Leclerc, Daniel Ricciardo, Max Verstappen, Magnus Ricciardo a tak dále. Tohle to už je srdeční. Takže s Leclerckem. Cede that position or receive a penalty. Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. Tak. Tohle není zrovna start do sezóny, jak jste si představovali. Tak jdeme na druhý pokus. Povedlo. Výrazně lépe. Takže zase před Lewise Hamiltona. Za ní tam bude dvojice Ricciardo Leclerc.
ty, ty jsi totálně posral. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A žlutá. To je na začátku té třetí DRS zóny. A je to Valtteri Bottas. Souboj se Stoffelem Van Dornem. Byl kontakt nebo ne? Ano, byl. Tak Bottas má skutečně katastrofální vstup do sezóny. Tak katastrofální, když to přes slovo katastrofální dostatečně nedostihuje katastrofálnost vstupu Valtteriho Bottase do sezóny. Budu na supertovce a hned tam zbyl Daniel Ricciardo. Když mi se ptá, jestli mě skutečně prasácky. A kontakt. Jde Hamilton. Ale Ricciardo toho využil všechno. Jak je už tradicí, Verbo už okol dříve než, a to byla původní plánovaná strategie. Další kontakt Daniel Ricciardo tentokrát. A všechno to se dojí Hamilton, Leclerc, Magnussen a žlutá. Kdo odstupuje? A je to Sergio Pérez, který končí. Tak Sergio Pérez je prvním odpalíkem letošní sezony. První jméno, u kterého svítí DNF. Tady si pojďme na ně podívat, co se mu stalo. Zase technika. Jeda.
Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Check your MFD for a new strategy option. Understood, copy that. Drop your speed. Our delta is too low and we'll risk a penalty. Slow your pace immediately. Uvolní závodě, jsme s nimi mé kariéry, tu máme safety car. Ale a safety car je právě znamený špatnou zprávu pro Sebastiana Vettela. Vettel také jede do boxu. Říká se asi poučím a zajedu do boxu. Sebastian is in the pits. Tak dělejte, vypuste ho, vypuste ho! A musí další. Ty vole, tak dělejte! Ne! Double pixel taky u Red Bullu, to jsem nechtěl. No a padám za Fernanda Alonza. A zase na čele oba jsi za obru. A také byli v boxech. To není zas tak horší, než loni, kdy jsem zajížděl do boxu z prvního místa a hodně jsem se propadl. Sirotkin desátý, tak pojďme se podívat, tak je teďka pořadí. Vypadá to, že všichni z výjimkou Pereze, který nejede, jsou všichni v boxech. Tak pozor, Eriksen je poslední. Na prvním místě Sebastian Vettel, dále za ní Charles Leclerc, Kevin Magnussen, Brandon Hartley, čtvrtý Hamilton pátý, Ricciardo šestý, sedmý Hulkenberg, osmý Alonso. Já se zatím na místě devátém a desítku zavírá Sergej Sirotkin. Dále od 11. místa dál Max Verstappen, Esteban Ocon, Pierre Gasly, Lance Stroll, Romain Grosjean, Valtteri Bottas, Carlos Sainz, Stoffel Vandoorne a Marcus Ericsson. Tak jsem si skutečně myslel, že na to oba dobry. Už to dojeli celé stavní pole safety caru. A už si čeká na zbytek pole. A objedeme ještě jedno kolo. Prvo navíc na zbývající grid call. Měl by to víc. Navíc tady i na lič. Nic. Šetříme. Je to znovu zjistit kádem.
Safety car in this lap. Let's make sure those tires are up to temperature, and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Zelená vlajka, a zase jedeme. Když mi teďka dojel, tak není žádný stupeň teď povolen u DRS, to protože okamžitě zajedný se šipol a ujel druhému šázu Leclercovi. To se boje Ricciardo Hülkenberg. A Hamilton si to taky zasekl. A já to učinu zvít sem vedle Alonza. Vrátil se na nesmyslným způsobem, hlavně tím nebezpečným, jsem opustil trať a vyprovodil ze hry Lewise Hamiltona, který mě určitě velkou šanci si napravit už po dlouhé sérii stočkaných sekund. A já mám už poškozené to vysídlo, jsem vidět na šestém místě. Hamilton skoro už to tak, já mu urval zavěšení. DRS has been enabled. DRS is now enabled. To může být lepší než loni. Jsem ani nebodoval. Musím to vidět jako dříve. Tady ještě je zbytek vlogu. Nejsem hnusná. A to vlastně na mě.
Jo, Verstappen. Ten jsme si vybojovali. OK, gap to leader, 10.9 seconds. Vydělá 10.9. Můžu zapomenout, tedy pokud někdo ještě nevypadne, což nemůžeme zroutit. Ale máme absolutně trash pohonné jednotky. Já už nalepený na Brednovi Hartlimu, který taky jezdí doma. A on to rozkopené, opět skopené zadní křídlo. To jsou ty kontakty taky. A Ricardo už je před Hartlim. Ale Hartli se Ricarda drží. Ale Ricarda tady nikdy nebyl na chvíli zvítězí. Byl jednou a tohle jsem první závodní za Red Bull a tak jsem jenom proto, než přišla diskvalifikace. A to když jsem si vykladal zvedl i ruku pro diskvalifikaci, zvedl i Jan Stovíček. Právní Fia. Ty vole, já jsem debil. What happened? Let me know you're okay. Tak tohle jsem posral totálně. Já nedával pozor. Okay. Ty vole, já jsem debil, já jsem... No. Ano, i když pozor, to mám asi na obranu. Taky se taky nedávají. A jsi na 60%. Okay, so the next problem. First time I'm going to get the next one. Shoot! Monster Man has a problem. We have 5 laps of fuel remaining. We part on a defect. Ty vole. Defekt. Pravé zadní pneumatiky. Na Haasu Kevina Magnusena.
a obhájte vítězství. Okay, clear. Dnes ani nebude bodovat. Brilliant. Nice move. No, se zkusí na páté vítěz, protože vyrovnání mého maxitma na této trati. Tedy páté sezóny, tehdy bavla hnutrenu, tehdy jsem byl taky pátý. A myslím si, že i když budeme dojíždět okolo, tak... A hele, si mi to zaležitá v pohodě. Objekt pomalu je do svýho Kevina Magnusena. Předposledního kola úvodního závodu. A Verstappen opět kopne zadní křídlo. Teď uvidíme, co vymokne teďka Kevin Magnussen. Verstappen projel kolem něj, dal mu kolo, ten je tak jako Leclerc. A Ricciardo už je na těch vítězů. Tak první trojice Bella kolem Kevina Magnussena. Jde po, že jsme jako čtvrtý hátli. Okay, gap ahead is 8.5 seconds. Tím to teďka zvládají. Teď to nebylo znám, jeho tím můj kolega kolem něj projel. A Max Verstappen. Náraz. Kontakt. A někdo to schytal, skutečně to někdo schytal. A konec pro jednoho. Vypadá to, že jeden z těch Valtteri Bottas, takže i druhý Mercedes. No ten byl stejně hluboko. Tady máme Kevina Magnussena. Tak. Teď tady jezdí stále pomalu. A už přijíždí tady Valtteri. A Valtteri Bottas narazil ze zadu do házu Kevina Magnussena. A ještě to odnesl Nico Hülkenberg. No. To je Nico Hülkenberg. A Bottas tam ještě navíc vrazil do zdi. Bottas se nevyhnul. Takže to učím do Magnussenovi. Takže byl na. Pouhej bak. Tak Bottas je s třetím odstupujícím ze závodu. Tak hluto. To mám na to také filmaku, aby si viděl, co se děje i na ostatních částech trati. V té době jsme najeli do posledního kola závodu. Takhle to už naposledy. Lede, kolem Kevina Magnussena, Charles Leclerc na druhém místě. Vstup snů pro Charlesa Leclerca. Úvod do nové sezóny. Třetí Daniel Ricciardo, první bedna. To není tady doma. Bernard Hartley může být taky spokojen. Já zatím už nevím, že znamená jistý vyrovnání mého maxima. Opět kolem někdo nepojížet. Zafan, zafan, už se má okolo, žutá vlajka, asi taky vidět. Všichni se jsou takhle vyhuli. Tak pro vítězně bude 15 bodů, Leclerc bude bodů 18. A to znamená, že je hůl sebe výšel z boxů. Ricciardo bude 15. Hartley bude bodů 12.
a já si jedu pro 10 bodů. Už pošlete si učídat, si jedu pro 10 bodů za páté místo. Bad luck, it just wasn't our day today. Kdyby toho poškození mohl jsem bojovat i obednu. První tady v Austrálii. Tady vítězí můj týmový kolega Sebastian Vettel. Without a doubt, the safety car changed everything today. The key to their success was keeping calm and reacting to the situation quickly. We've seen teams in the past throw away wins because they were too hesitant, but here they were decisive and that's allowed them to take advantage. Takže už víme, co tady u první země. So, here they come now, out onto the podium. Tady. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. Šampaňské. Tak první sedm městů jsme si řekli. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Sebastian Vettel takes the lead of the Drivers' Championship. Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day? I think it has to be Sergei Sorokin. You know, good on the tyres, some nice passes. I can't really think of anyone who caught my eye more today. And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. Ferrari moved to the top of the table. Well, what a weekend that has been. Please join us next time for another thrilling installment of this Formula One season. Nico Hülkenberg, Carlos Sainz ještě 2,5 sekund. Nico Hülkenberg, no, Renault také katastrofa. No, Renault také katastrofa, ani vstup do sezóny, stejně jako oba si Mercedesu, kteří nedojeli. To se nemůže říct s Kevin Magnussen, kterého pravá zadní pneumatika vyřadila nejen ze třetího místa, ale i z bodů. A Sergio Pérez ten vypadl technickým problémem. A Lewis Hamilton to jsem vyřadil. Tak. Důběžné pořadí, jestli se shoduje s výsledkama prvního závodu sezóny, takže si to sami můžete prohlédnout. Zase vedeme. Ale mě zajímá ta penalizace Carlose Sainze. A penalizace stop and go. Zatím žijde to penalizaci. Zase corner cutting. Tak možná, že za PSU výpadek může Carlos Sainz, který dám si do něj vrazil. Nebo ne? No, teď už jak Carlos Sainz se vyhýbal, jak Pérez odstupoval, tak Sainz prostě do něj narazil. No, zkušeně není teďka co vyvíjet. Takže si s vámi kluk pro tuto... sedanou. Ano, ještě jste mohli vidět, mám nového rivala, kterým je Carlos Sainz.